Já vás zdravím, tady Ferin a vítejte u dalšího videa. Videa, které rozhodne tu nejzásadnější otázku lidstva. Otázku čestství, vlastenectví a národní hrdosti. Jsou ponožky v sandálech hřích, za který by si každý zasloužil jít do pekla, nebo naprosto nemístná otázka, kterou nemá cenu se zabývat? Ponožky v sandálech jsou zejména v českých zemích velmi rozporuplné téma. Každý, kdo takhle chodí, je označován za barbara, typického Čecháčka a tak podobně. Opak je ale pravdou. Ve světě je tento fenomén přiřazován spíše Němcům a starším lidem celkově. Historie ponožek v sandálech ale sahá až do starověku. Nejstarší nalezený pár ponožek totiž pochází z Egypta, je starý minimálně 2000 let a byl navržen právě pro použití do sandálů. Oslovil jsem desítky lidí z celého světa, aby mi sdělili svůj názor na tohle téma a já tak mohl sestrojit vědeckou studii, která by konečně odpověděla na tuhle složitou otázku. Do mého průzkumu se zapojili lidé ze všech světadílů kromě Antarktidy, mimo jiné třeba z USA, Indonésie, Belgie, Anglie, Austrálie, Německa, Filipín, Španělska, Finska, Brazílie a tak dále. 3/4 respondentů byly ženy, ale nehledě na pohlaví nebo národnost, odpověděla téměř polovina, že se o ponožky v sandálech nezajímá a je jim to jedno. 1/5 nosí ponožky v sandálech často, z nichž 5% nosí takhle ponožky úplně pokaždé. A pouze 30% odpovědělo, že je to hřích a nikdy by to neudělali. Odpovědi Čechů samotných se docela lišily, ovšem ne tak, jak byste čekali. Téměř přes polovina Čechů ponožky v sandálech nosí vždy nebo často. 1/4 je to jedno a pouze 1/4 Čechů si myslí, že je to hřích. Mýtus je tedy zbořen. Ani ne 1/3 lidí celosvětově a pouze 1/4 Čechů si myslí, že nošení ponožek v sandálech je hřích, což není dostatečné množství na to, abychom to mohli považovat za pravdu. Ve svém dotazníku jsem se ale ještě zeptal na 2 otázky. Jak reagujete, když vidíte někoho s ponožkami v sandálech? Většina, tedy 59% odpověděla, že jim to vůbec nevadí. 18% to přijde úplně normální a 23%, což není ani 1/4, to vadí. A v našich vodách to 1/3 Čechů přijde normální, skoro 40% to nezajímá a 1/3 to opravdu vadí. Co z tohoto výzkumu vyplývá? Světem vládne názor, že nošení ponožek v sandálech je hřích. To si ale myslí jen 1/3 naší populace. Je to sice menšina, ale je to hlučná menšina. Toto jsou ti, kteří šíří tento názor a kteří se snaží ovlivnit fanoušky této taktiky nebo ty, kteří to mají na salámu. Ve formuláři jsem také vytvořil kolonku pro širší vyjádření názorů a tohle jsou některé z nich. Anglie. Můj partner nosí ponožky v sandálech. Nerozumím nenávisti, kterou lidi pro tohle mají. Pokud je to někomu pohodlné, tak proč ne? Kanada. Ponožky v sandálech vypadají hrozně nepohodlně. Jak by vaše nohy dýchaly? Austrálie. Nosím ponožky v sandálech, ale cítím se divně a pokrytecky, protože odsuzují lidi, kteří to taky dělají. Belgie. Pokud to chcete nosit, nedává to smysl a ničí to účel sandálů. Anglie. Je to špatně, prostě špatně. Ženy ví, že se to nemá dělat, ale muž tomu prostě nerozumí. Vypadá to hrozně. Indonésie. Jsem muslimka a pro ty je povinnost mít zakryté nohy i v sandálech, takže v Indonésii je to normální a nikomu to divné nepřijde. Opět Indonésie. Myslím si, že ponožky v sandálech by byly velmi špinavé. V Indonésii nikdo nenosí ponožky v sandálech a občas chodí i na boso. Finsko. Tady ve Finsku si spousta lidí myslí, že je to divné a buranské, ale já se nezajímám o to, jestli to někdo dělá nebo ne. Pokud chtějí, ať to dělají. A jsme na konci dnešního videa. Pokud se vám líbilo, budu moc rád, když jej oceníte lajkem a budete je šířit dál. Díky a čau.